Fuj. Já jsem si doleju. Ty krávo, fuj, já bych si musela šlápnout na tu hubu. Počkej, udrž, já si to také natočím. A když to vystrašíte, že musím zuby. Doufám, že na tom stala jsem tak skvělá. No, docela pěkná, jako... Hej, kostičky, já tam Zuby oranžový jméno, to není jako, že by měl schnilýho, má takovou barvu. To je krávo. Hele, a tamhle to už taky plave. A tady plave druhá. Lukáši, pojď sem. Fuj, ale co potom na u zadku. Jakou šňůru. Vidíš to? Jo. Fuj, to je hovno, nebo něco teče z prdele. Fuj, teď to pustilo. Víš to? Jo. To je hovno nějaký ne. Hele, je to tam vidět i droben na kameře. Když si jdeš ven, tak já utíkám. Lukáši, pojď sem. Tak se nám to povedlo, viď? Ale ty zuby jsou tak nechutný. Fuj. Mezi. Škoda, že ten telefon má tak blbý rozlišení, že tam na něj vůbec oranžovo. Když možná trochu ano. Je to tam vidět.